Jsme moc šťastní a za 3 body. Myslím si, že po tom posledním domácím zápase, který jsme prohráli, tak jsme potřebovali takovýhle zápas. Já vím, že to nebylo v určitých fázích utkání úplně to, co bychom chtěli hrát. Vloudili se nám tam určitě chyby z nějaké nervozity, ale to vítězství je neskutečně cenné, protože ten program, který nás teď čeká v tom dubnu, je brutální. Takže každé body, které dokážeme uhrát, a samozřejmě zisk 3 bodů v domácím prostředí je důležitý, takže ty body se počítají a samozřejmě to postavení v té tabulce je pro nás velmi příjemné. Vážíme si toho, kde jsme, a proti tak těžkému soupeři a řekl bych i fotbalovému soupeři, jako je Příbram, se ten zápas pro nás vyvíjel dost složitě. Nakonec 1 gól stačil k vítězství a za to jsme moc rádi. David Nekr na Český rozhlas, možná bych začal tím, čím jste skončil Příbram v tabulce, na to, že oni hrál první ligu, to vypadá hodně špatně, tak podle vás to neodpovídá tomu její kvalitě toho kde? My jsme viděli poslední utkání na Spartě a tam byli jednoznačně lepším týmem a vlastně to utkání prohráli až v nastaveném čase. A s něčím podobným jsme počítali i my, hráče jsme na to připravovali během celého týdne, že to bude hodně složitý a těžký zápas a nakonec se ukázalo, že to byla pravda. Řekl bych, že to postavení v tabulce určitě neodpovídá kvalitě a předvedené hře, jakou tady Příbram ukázala. Mně se taky ten zápas Líšně byl právě důležitý, teda rychle odpovědět na to, že tam přišel za policajem. Já bych si hrozně přál, aby jsme byli to velké mužstvo, které se z takového neúspěchu dokáže rychle zvednout. Takže dneska jsme se zvedli, ale je to jenom další krok v té cestě a teď budou další zápasy. Jak už jsem tady zmínil, ten program, který nás čeká, je strašně brutální. Těch 7 zápasů v dubnu nebude jednoduchých a my potřebujeme prostě to mužstvo udržet v takové pohodě, aby jsme dokázali sbírat body. Na druhou stranu zase ten program sice na jednu stranu je teda brutální, na druhou, když se ty body sbírají, tak to možná je naopak dobrý, ne? Když se hraje často a ten tým nějaký. Vy jste to řekl, no, když se ty body sbírají, samozřejmě může nastat situace, kdy ty body nepozbíráte a my jsme realisti v jedné věci, že ten kádr máme, početný, ano, ale máme pár hráčů, kteří jsou pod hrozbou vykartování, to znamená, že se může nastat situace, že nám vypadnou hráči pro karty, pro nemoc, pro zranění a pak se nám to může složitěji skládat. A toho času na nějaké dotrénování a regeneraci tam určitě tolik nebude. To tam asi hlavně s tím úvodem zápasu jste nebyl spokojený, čím si vysvětlujete tam? Já jsem byl spokojený s 3 minutami prvního poločasu, jo, kdy jsme dokázali hned nákopem jít na půlku soupeře, udržet tam balón a tam to vypadalo, že bychom mohli začít ten zápas líp než poslední domácí, ale pak najednou úplně si neumím vysvětlit, čím to je. Na některých hráčích byla vidět trošku nervozita, možná u některých nerozehranost, protože ty ztráty byly opravdu jednoduché, které jsme předváděli a tím jsme dostávali soupeře do hry, což nechceme. Asi pochválně, kdyby neměl moc zákroku, tak ty, co měl, tak potvrdil brankář. Martin byl v prvních 20 minutách určitě klíčovým hráčem našeho týmu. Gól jsme nedostali, tam to šlo za ním, ty situace, které dokázal rychle vyběhnout z brány, zlikvidovat ty náběhy těch soupeřů, podržel nás, i když nevím, jestli třeba Příbram měla nějakou 100% šanci, ale těch závarů v tom pokutovém území bylo dost. A ještě se vrátím k tomu kádru. Pokřikoval Štěrba ještě po tom minulým zraněním, není fit, ne? Honza Štěrba se dostává z toho zranění, už byl celý týden v tréninkovém procesu. Dneska dostal volno z rodinných důvodů, takže od zítřka je normálně k dispozici. Můžu se prosím vás optat, zmínil jste program, bude to náročnější herně pro vás nebo spíš psychicky v této fázi soutěže už? Já myslím, že se to nakupí oboje dvoje. Jo? Samozřejmě těch fyzických sil bude ubývat u některých hráčů, proto bychom byli rádi i ty hráče prostřídávali. Myslím si, že ta psychika může hrát dost důležitou roli, protože čím víc se bude blížit třeba konec soutěže, tím na hráčích to může ležet, ale pak to bude o nás, v jakém rozpoložení budeme a hlavně v jakém postavení v tabulce budeme. Jste třeba pro, co kdysi už říkal trenér Večeřa, určitě dobře ho znáte z té strategie jeho, že to odehraje prostě 13 borců, na kterých to leží a na ty prostě se spolehne, nebo spíš budete příznivcem toho hodně to rotovat tu sestavu, aby se rozložili síly? My máme 23 členný kádr a já myslím si, že s realizačním týmem jsme nastavení tak, že hráči dostanou příležitost všichni.
možná ne úplně všichni, ale těch hráčů, které dostaneme do hry, bude určitě víc, protože viděli jste, že třeba i dnešní výkon, ať už to byl Kuba Nečas nebo Adrián Čermák, patřili k těm zajímavějším, takže ti kluci si řekli o místo i v dalším zápase, ale my ty hráče budeme potřebovat i v neděli potom na Žižkově a potom ve středu s Ústím a zase potom v neděli na Spartě. A jak už jsem řekl, těm nás čeká 7 zápasů během 30 dní, na což ti hráči ani nejsou zvyklí a proto i ten proces tréninkový musí tomu být uspůsobený. Tady bych pochválil svůj realizační tým, protože těsně před tou situací Damiana dokopali slovně k tomu, aby pokračoval v pohybu a doběhl až do 16 a on tam naprosto skvěle zavřel tu zadní tyčku. Dostal naprosto luxusní centro od Jirky Texla, takže já bych pochválil Jirku Texla, ten dneska odehrál fantastický zápas. Jo. Toho bylo plné hřiště, perfektně plnil tu pozici, na které hrál a patřil určitě k těm nejlepším hráčům a Damian Bariš, my jsme moc rádi, když tyhle situace nastanou, protože těch gólů, které dávají naši defenzivní hráči, je strašně málo. No ať už jsou to stopeři, že se neprosadí po standardních situacích, vyčítáme jim to. Dneska to Damian rozhodl. Myslím si, že on bude asi ten úplně nejšťastnější člověk v celé kabině.